čo ty máš tú čelovku na té helmě? Nevím. Ty čo, tady jsou Máš? snabu... Kurva, vzal jsem náboj, který jsem nechtěl. Pak to mám na čele? Já Nemám. Já něco vidím, že máš na čele. Tu mám, vole, to. Zásobníka a piče. Ukáž. No. Tu mám to plexi, vole. Jak to? Je mi taky říká. Hej, bacha! Ty pičo! Borec! Ty čo, si mrtvý? Ty jsi mrtvej? Jo, mě dostal. Děláš si piču? Zabij ho. Já utíkám. Já jsem si myslel, že to seš ty, vole. Piče, já čumím na Anču hochu a Borec přede mnou začal kličkovat s červeným, vole, páskem. Hochu, co? Tak to běž do piče. Jsi mrtvý, pičo. Ty pičo, jsem vysypal celý zásobník a nic. Uchu. Já jsem myslel, Zdeno, že jsi to ty, pičo. Vždyť on stál u té věže, vole. No však ano, však my jsme stáli vedle sebe, pičo, a on měl červený pásek na sobě, vole, ten debil. Tak to je mrdat, vole. Ty vole, to si děláš srandu. Uchu, já nevím, vole, já jsem utek, no, jako. A nechce se mi tam vůbec vracet. Nechci nic. OMG. Píče, tolik zbraní, tolik všeho, vole. Já tě tam půjdu, no, ne, já pičo nevím, kde. Uchu. To mě mrdne zde nož, pičo. Hej, no tak mi taky jdem, ale vole, jak kdyby jsme tady nebyl nikdo, že, vole. Pičo, zase jak čuráci jsme šli, vole. Ještě mám nějaký na piču jas, vole, to nějaký tmavý strašně. Ty vole, uchu, já se klepu.